je Stanču z Rádce. Spartianských fanoušků se na to ptát asi není potřeba, ale my se na to podíváme v dnešním videu trochu s odstupem a ukážeme si faktory proč ano, ale proč taky ne. Řekneme si něco více o jeho příběhu a možným vlivu na Celou Českou ligu, zároveň i jak se bude hodit do Slávě. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na fotbalné tradičně TV. Téma stančuje probíraný ze všech stran, ale já bych se na něj rád podíval trochu víc střízlivěji. Lidi se klasicky neumí konstruktivně vyjadřovat, takže se na internetu stěží dočtete nebo dostanete k něčemu rozumnému co by tenhle přestup ukázal trochu z nadhledu. Takže přestože o české lize videa prakticky netočím a sledují minimálně, respektive vlastně jenom v evropských pohárech a občas nějaký ty větší zápasy jako derby a tak dále, tak jsem se tentokrát rozhodl udělat výjimku a udělám video z České ligy. Nefaním sice Spartě ani, ani Slávy, takže rivalita těchto klubů bude úplně mimo mě, ale tohle mě minout samozřejmě nemohlo. Jedná se o hodně kontroverzní přestup. Přece jenom Stanču dělal ještě před rokem kapitána ve Spartě a vyhlašoval, jak moc chce zůstat, dokud se Spartou nevyhraje nějakou trofej, ale pojďme pěkně postupně. Do Sparty přišel z Anderlechtu a zařadil se prakticky okamžitě ke klíčovým hráčům. Spartančtí fanoušci si ho zamilovali jednak díky skvělým výkonům, protože do klubu přišel v době, kdy se týmu nedařilo, ale Stanču jako jeden z mála dokázal předvádět nadstandardní výkony. Ne vždycky, ale... Ve většině případů ano. Viděl jsem ho sice jen párkrát, ale prakticky ve všech případech, kromě jednoho, když hrál, tak na mě udělal velice pozitivní dojem jako jeden z mála hráčů z party. Zaujali mě na něm dvě věci. Jednak fotbalově byl mnohem vyspělejší než ostatní hráči na hřišti a jediný, kdo se mu po technické stránce mohl vyrovnat, byl Kanga, na který ho mimochodem rasisticky nadávali vlastní fanoušci Sparty. Abych to upřesnil, tak ho rasisticky urážili ve všech pěti návštěvách, kdy jsem tam byl. Chápu, že každý nemusí mít rád všechny hráče svého týmu, ale urážit někoho kvůli barvě pleti mi přijde jako totálně ubohý a pro mě každý člověk, který někoho uráží kvůli barvě pleti, je naprostý odpad. Zajímavý je, že ty stejně omezení jedinci oslavují goly TTH a najednou jim černých nevadí. Oh, Hrozný šok. Ale samozřejmě víme, že ta inteligence některých fanoušků není úplně na nejvyšší úrovni a potom se schylují i k těmhle věcem, jako jsou rasistické útoky, což je takýto to dno společnosti, ale nic s tím bohužel neuděláte. A samozřejmě to nejsou všichni. Mluvím jenom k těm, kteří to na tom stadionu dělali. A nechci teď úplně chodit do detailů a tahat sem Kangu. Vím od kámošu, že udělal toho hodně špatného, ale sráže to kvůli barvě pleti není nic jiného než ubohost. Zpátky ale ke Stančovi. Nikdo jiný, kromě Kangy, se mu technicky nedokázal vyrovnat, ale to nebyl Jediný faktor, díky kterému si Stanča fanoušci Sparty zamilovali. Na technicky vyspělého hráče byl nadstandardně pracovitý. Reálně patřil k těm hráčům, které pro mužstvo drou. Následně přišly nešťastné vyjádření, ze kterých se probírá především jedno, ve kterém řekl, že ze Sparty neodejde, dokud nezískají nějakou trofej. To je mu omílený pořád dokola, zvlášť po přestupu do Slávie. Dostáváme se tedy k mému celkovému názoru na celou kauzu. Samozřejmě, ze strany Stanča není příliš korektní, že se na jednu stranu vyjadřoval, že chce ve Spartě zůstat, je tam spokojený, nechce odejít a tak dále, bla, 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 a nakonec uteče do Emirátu, ale především, že se potom vrátil zpátky do Česka a do Slávě. Z jeho strany je tohle podle mě fail, tam, tam není nic moc o čem jako diskutovat. Není to úplně ideální jednání po nějaký lidský stránce. Na jednu stranu to v tu dobu možná tak cítil, ale nikdo by neřekl nic, kdyby odešel za dva roky. I kdyby tu trofej ve Spartě nevyhrál, tak si myslím, že by se mu to po dvou letech nevyčítal. Samozřejmě někdo jo, ale známe, jak to ve fotbale funguje, ale drtivá většina fanoušků si myslím, že by mu to prominula, ale pokud něco podobného udělal takhle rychle, tak se tomu nemůžeme divit, že ho za to fanoušci linčou. Z tohoto pohledu je to pro mě přirozený a asi i správný, že fanoušku se to nelíbí. Bylo by pro, i pro mě osobně divný, kdyby jim to přišlo lhostejný. Nicméně stalo se a následně odešlo do Arabských Emirátů. Situace tam byla taková, že nedostával správně vyplaceno, celková situace v klubu nebyla ideální, takže přirozeně chtěl změnu a v momentě, kdy přišla s nabídkou Slávě, tak nad ní začal přemýšlet. Podle toho, co jsem se ročet, tak Sparta jeho návrat odmítla, ale nemám to nikde potvrzený, takže to neberte jako fakt. Jo, prostě jenom objevilo se to někde v médiích, ale neznamená, nebo neznamená to, že to tak opravdu bylo. Ale teďka se pojďme se vžít do situace s Tančar. Je nespokojený v současném působišti a přišla mu nabídka od Slávě. U hlavního rivala jeho předchozího klubu, ale není to Čech pro mě doc podstatná informace, protože jako cizinec může jen stěží načerpat rivalitu od obou klubů, na rozdíl od českých hráčů, kteří v tom vyrůstají. Nika o tom určitě informovali, zažil derby, ale není to něco, o čem by každý den přemýšlel. Zároveň ale Slávě znamená momentálně nejlepší klub v Čechách, který minulý rok vyhrál nejenom double, ale reálně potrápil velký týmy v Evropské lize. Nejdříve vyřadili Seviu a nakonec hráli vyrovnanou partii i s Chelsea, která až na poslední chvíli je teda vyřadila, ale minimálně z mýho pohledu Slávě měla velice dobrou šanci se dostat přes Chelsea a dál. Kdo ví, kdyby reálně vyřadili Chelsea? Klidně to mohli i vyhrát, což teď může znít trochu ujetě, že jsem až moc pozitivní, ale na druhou stranu, když dokázali přehrát Chelsea a reálně v tom dvojzápase byli lepší než Chelsea, to je fakt, to není můj osobní názor, ale to tak prostě je, byli lepší, jenom Chelsea byla efektivnější, tak reálně ta Slávě mohla porazit úplně kohokoliv. A konec konců právě Chelsea tu Evropskou ligu následně vyhrála. Takže proč ne? No a právě od tohohle klubu Stanču dostal nabídku a nakonec ji samozřejmě přijal. Podle vedení Slávě to byl velice složitý proces a Stanču to teď bude mít hodně těžký, protože fanoušci Sparty ho budou nenávidět a psychicky to pro něj bude hodně složitý, aby to ustál. Nicméně asi si na to věří, když se do Slávě rozhodli jít. A z jeho strany to ale vidíme jako správné řešení. Jemu jde primárně o úspěšnou kariéru. V komentářích bude určitě spoustu lidí, kteří budou říkat, že mu jde o peníze, ale reálně, kdyby mu šlo o peníze, tak nejde do České ligy. To prostě nejde do České ligy, kdyby chtěl peníze. Si v České lize, kromě součka, nikdo nemá nějak extra peníze. Samozřejmě, dobře, pokud se bavíme o tom, že někdo tady pracuje v Tesku, nebo prostě kdekoliv vydává třeba 40-50 tisíc, OK. Samozřejmě, ty hráči dostávají velice, velice dobře zaplaceno, ale v porovnání se zahraničním fotbalem je to totálně neporovnatelný. Jo. No a na, na mě třeba osobně stanču působí tak, že můj jde především o ten sportovní úspěch, aby se v kariéře posunul dále. Viděl jsem jeho úvodní rozhovor v dresu Slávě a říkejte si, co chcete, ale ten kluk to má v hlavě srovnaný. Je to skromný kluk, který ho zajímá především fotbal. Zase i reakce na tohle budou určitě dost divoký, ale já jsem naprosto přesvědčený o tom, že on nepůsobí jako nějaká hvězda, že on se necítí jako nějaká hvězda. Já jsem viděl ten jeho rozhovor a přijde mi to fakt jako pokornej, Skromný kluk, a já nejsem zrovna týpek, který úplně nějak extra oceňuje skromnost, ale pro mě je důležitý, že jeho zajímá fotbal. On prostě na to odpovídal tak, že jeho zajímá jenom fotbal, jenom hřiště a nic jiného okolo. Jo. A jasně zase objevily se tady nějaký komentáře, že může narušit harmonii v kabině Slávě, blablabla, ale viděli jste jeden jediný případ, kdyby Stanču, nebo kdyby šly zprávy o tom, že stanču na, narušil nějak kabinu Sparty. Jo. Myslím si, že právě on byl ze Sparty jeden z těch nejpostivějších hráčů a odmakal i to, co nemusel. Navíc hrál mimo svůj ideální post, protože ho spali na křídlo. Tak proč zrovna on by měl dělat problémy v kabině? To, to si jako určitě nemyslím a dost silně o tom spíš pochybu. Stačí se podívat na to, co prostě předvádí na hřišti a teď nemyslím ty technické finesy, ale tu práci bez míče a myslím si, že i z toho důvodu, jak moc dřem jako v práci bez míče a když klub napad, nebo když celý tým napadá, tak myslím si, že tohle byl jeden z důvodů, proč si ho pan Trpišovský vybral, protože se nejedná o klasickou desítku, na kterou by pracoval celý tým, ale stančuje hráč, který se zapojí taky do napadání a jak už jsem říkal, do aktivního pressingu. Ze strany Slávy to vidím jako naprosto dokonalý přestup. Chyběl jim kreativní hráč, který ho teďka získali a svůj tým posunuli zase u úroveň výše. Navíc oskoušený v naší soutěži. Tohle je další důležitá věc, protože v momentě, kdy je hráč už oskoušený, takže víte, že se v České lize prosadil, protože víme, že spoustu hráčů ze zahraničí se neprosadilo a přicházeli sem jako velký hvězdy, tak Sancho to dokázal a to je podle mě dost důležitý. Navíc je v ideálním věku, dokonale se hodí do systému, zkrátka nemám co k tomu přestupu vytknout, mně to přijde jako skvělý přestup ze strany Slávie, pokud samozřejmě dáme na stranu uh, nějakou nevoli fanoušku Sparty, ale to ve finále Slavistu může být jedno. Jo. Osobně tenhle přestup vidím velice, velice pozitivně a pokud Slávě udrží i oba stopery, tak jim na tu ligu mistrů věřím. A přestože z jedné části chápu, že jsou spartianští fanoušci naštvaní, derby bude mít určitě o něco větší náboj, to první obzvlášť, ale takový už je hold fotbal a pokud se na to podíváme čistě pragmaticky, tak Stanču šel za sportovně lepší nabídkou. Někomu se to nebude líbit, ale je to realita, je to fakt, Stanču šel prostě za lepší sportovní nabídkou. Na druhou stranu, přestože jsem říkal, že Spartiany chápu, tak zde bylo z mýho pohledu i několik mnohem horších přestupů. Například Josef Huchbauer je jednak odchovancem Sparty, ale zároveň šel do Slávě přímo ze Sparty. A tolik povyku to nevyvolalo. Jo, a určitě by se tady našli, nebo bylo by tady spoustu horších případů a přestupů v rámci České ligy. Takže přijde mi to trochu pokrytecký, že teď se jako oběť vybral Stanču. Jo, jak už jsem říkal, přijde mi to trošku pokrytecký, protože není ani z Česka. A jak jsem říkal, nějaký ty důvody chápu, ale, ale, myslím si, že tady už bylo s mnohem spoustu horších a horších případů. Dejte mi video do komentářů váš názor na Stanča, tenhle přestup a zkuste tam napsat něco rozumného. Nechovejte se jako úplní blbci, a zkuste si svůj důvod i obhájit a reálně nad tím trošku popřemýšlet. Jo, prostě nehodit tam nějaký hovno, který se sbírá nejvíc lajků, i když většinou ty nesmysly mají nejvíc lajků. No, a já vám děkuji za každý zajímavý komentář, protože já se v téhle kauze taky rád obohatím. Určitě nevím všechno, nesleduju tu Českou tak pravidelně, takže stejně nechci hrát na to, že vím všechno. Není to prostě Premier League. Takže dejte mi to video do komentářů a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.